ten pes má takovou reputaci, že většina lidí si to rozmyslí, aby proti tomu psovi šla. I když pes, dejme tomu, bude plně funkční, kdy se stane vysloužilcem? Zase čistě záleží víceméně na psovodovi a záleží na zdravotním stavu toho zvířete. Pamatuju si, kdy ve 12 letech ještě šel na jeden atest na další 2 roky a ten pes byl jak 8letý. Ale zase samozřejmě dneska ty psy mají stejné choroby civilizační, jako máme my lidi. Takže máte psy cukrovkáře, máte psy s epilepsií, máte psy v podstatě dneska rakovina. A je nějaký zásah, který se vám opravdu vryl do paměti a víte, že na dosmrti na něj nezapomenete? Byl tam jeden bezdomovec, tvrdil, že je tam sám, no a vlastně pomocí psa jsme pod hadrama našli zahrabanýho 3letýho kluka. Přátelé, vítám vás v Hangáru 19, k Belském rodinném a komunitním centru. Při pokračování našeho pořadu o životě zajímavých osobností našeho devítkového regionu. Dnes s Jiřím Pavlovským, což je vedoucí útvaru psovodu Městské policie Praha, který se nachází v Klánovicích, ale to hlavní je to bývalý Kbelák. Dobrý den. Dobrý den. Jak dlouho už nejste ve Kbelích? No, od té doby, co jsem dostal výborný nápad se oženit, což znamená od 95. roku. No a vy děláte u psovodů, to je takový specifický zaměstnání, který je v symbioze se psem, se zvířetem. Všichni si pamatujeme komisaře Rexe. Ten měl vždycky ty zásahy, kdy skočil ze zadu na toho pachatele, všechno to vymyslel a dořešil. Také máte takhle akční zásahy? Takhle akční zásahy samozřejmě nemáme. Ten pes samozřejmě umí zakročit, ať ze předu nebo ze zadu, na kteroukoliv část těla, když je zapotřebí, ale všechno po patřičném povelu od psovoda. A proč vy jste se vlastně stal tím psovodem? Já jsem se nestal psovodem, já jsem se stal vedoucím útvaru psovodů, protože jsem byl vyzván naším vedením, že odcházel předchozí vedoucí a protože jsem tam již nějaký pátek, tak mě vyzvali, abych jestli ten útvar nepřevezmu. Já mám psy od možná 25 let, takže něco o tom malinko vím, zbytek jsem se musel samozřejmě doučit, tak jsem s tím souhlasil a to místo jsem vzal. Říkáte, máte psy 25 let. Jakého plemeno a jak vlastně s těma psama vlastně jste kooperoval celý život? Tak samozřejmě netýkalo se to služebních plemen ani služebních psů. Většinou to byli voříšci nebo jediný plemeno, který, když to řeknu, bylo s papírama, takže jakoby s nějakým původem, tak byla fena brněnského Salešnického, ale jinak jsou to většinou voříšci. Prostě pro radost doma. Vy jste vedoucí útvaru psovodu a vy máte vlastně v malíku všechny ty předpoklady, které psovod musí zvládat. Co musí zvládat? No, v první řadě, když se někdo chce psát psovodem, tak musí absolvovat základní kurz, který trvá 6 týdnů. Potom musí složit zkoušku, v podstatě osvědčení psovoda, která je teda se skládá jednou akorát a platí po celý život toho psovoda. Ta je před komisí z ministerstva vnitra, buď to schovní stanice policie, z výcvikového střediska policie, anebo přímo z policejního prezidia. A potom samozřejmě zároveň cvičit psa a přivézt ho až k atestům, který vlastně potom platí 2 roky. A jakmile on slouží tu zkoušku, pes slouží atest, tak potom už může sloužit nebo fungovat jako psovod. Já chápu zaměstnání psovoda jako takovou symbiózu mezi psem a psovodem. Ta autorita, která tam vlastně v podstatě musí někde být, je výrazná, nebo to je spíš taková opravdu symbióza? Musí to být symbióza už z jednoho prostého důvodu, že tam musí být oboustranná důvěra. Jo? Nevím, na jakém příkladě bych to asi uvedl, ale
ten pes splní to, co po něm chcete. A on vám věří. A musí vám věřit. Když vám ten pes nevěří, tak neudělá to, co po něm chcete. A když by viděl u vás, nebo u toho psovoda, strach, poslechl by ho? Poslechl by ho, ale tam zase se třeba stává to, že když pes vycítí strach toho psovoda, tak může mít tendenci to řešit za něj. Takže ten psovod musí v první řadě být autorita. A vy máte jenom psy, anebo tam v rámci vaší činnosti používáte i jiná zvířata? Ne, v rámci naší činnosti používáme pouze psy, protože jsme přímo specializovaný útvar psovodů, takže zabýváme se jenom služební kynologií, ale mám tam dvě různé specializace. Jedna je hlídková služba a druhá je záchranná kynologická skupina. A čím se zabývá hlídková služba, se asi dokážeme dovodit, a ta záchranná služba? Záchranná kynologická skupina se zabývá za první pátráním po lidech, kteří se ztratí ve volném terénu, to znamená někde v lesích, na rozlehlých loukách, většinou se jedná o děti nebo seniory, anebo v sutinách zřícených domů. A vy jako vedoucí útvaru dostáváte se ještě do terénu někdy? Málo, ale sem tam se to stane. A měli jste u vás případ, že by se třeba váš kynolog nebo váš pes dostal do ohrožení života? No, například v Turecku, při tom zemětřesení. Tak tam samozřejmě ty situace byly docela nebezpečné. Ale jinak, co se týká třeba hlídkové služby, tak v podstatě všechno je o taktice zákroku. Takže k přímému ohrožení života nikdy nedošlo. Spíš naopak, a to k záchranám lidských životů. A máte specifický plemena psí, anebo jsou to různá plemena u vás? Jsou to různá plemena. Co se týká hlídkové služby, tak tam jsou to především pracovní plemena. Takže vlastně máme tam zastoupený německý ovčáky, belgický ovčáky, jednoho holandského ovčáka, rottweilera. A co se týká záchranní kynologie, tak v podstatě je to jedno. Takže máme tam německého krátkosrstýho ohaře, máme tam německého ovčáka a pak jsou tam různí kříženci. A jsou i nějaká plemena, která jsou pro vaši práci absolutně nevhodná? Samozřejmě takových plemen je poměrně asi dost. Těžko bychom asi mohli u nás použít třeba Yorkshire, i když co se týká pachových prací, asi by to bylo srovnatelné. Byl by vhodný na sutinu, protože se dostane úplně všude, ale takovýhle plemena se nevyužívají. Ten pes zase nemá takovou výdrž. A jak se k vám vlastně psi dostávají? U nás je takový specifikum, že městská policie psi nevykupuje, takže vlastně psi nepatří městské policii, ale jsou majetkem jednotlivých psovodů. No a ty si je vybírají podle toho, jakou mají zkušenost s některými třeba chovnými stanicemi, kde už mají zkušenosti, že třeba rodiče těch štěňat pracovali třeba u policie nebo někde jako ve službě, takže mají ty předpoklady. A hlavně samozřejmě už je známá i ta genetika těch zvířat. A v kolika měsících toho zvířete začíná jeho výcvik? Výcvik prakticky štěně se odebírá někde v 8 týdnech a prakticky začínáte okamžitě už třeba s takovýma věcma, jako je přivolání, abyste si získal důvěru toho zvířete a buď na hračku nebo na pamlsek, ale vlastní výcvik dejme tomu od půl roku. A poprvé atestovat u hlídkové služby to zvíře můžete někdy ve 14 měsících, ale prakticky se to nestává, protože tento zvíře potřebuje dospět. A čím takový výcvik je zakončen? Je nějaký test, který musí ten pes projít, abyste řekli, odteď může jít do služby? Ano, přesně tak. Je to osvědčení psa, ať pro hlídkovou službu nebo pro záchrannou kynologickou skupinu. Tam je to teda o dost náročnější. Hlídková služba má jasně daný pravidla. Ty se skládají z poslušnosti ze cviků a ze cviků obran. A prakticky v té oblasti poslušnosti je nějakých 100 bodů, ten pes musí splnit minimálně 70, aby byl připuštěný ke zkoušce obran a tam zase ze 300 bodů musí mít minimálně 210, aby jakoby splnil, byť jak se říká s tím chlupem, jo? Ale splní. A co se týká, a jakmile vlastně atestuje, platí mu to 2 roky. U záchranářů je to trošku složitější, ať na plochy nebo na sutiny.
tak ten vlastní atest je poměrně složitý, splní ho 20-25% nasazených psovodů, takže z 10 třeba 2 nebo 3 maximálně. Tam se to skládá z denní, z noční části. Máte tam neznámý počet figurantů a nesmíte tam nikoho nechat. No a jakmile ten pes ten atest nesplní třikrát, tak vlastně končí. Takže máte doma třeba tříletýho psa, šikovnýho, ale prostě pokaždý neměl svůj den, ale už ho nepoužijete nikdy. A co s takovým psem děláte? Nic, ty psy, ať už jsou vysloužilí, nebo když se něco takového stane, zůstává u psovoda doma a v podstatě dožije jako domácí mazlík. Říkáte, může se stát, že tomu psovi se vlastně nezadaří, tak jak to uděláte, aby měl tu motivaci vůbec do něčeho takového jít? Samozřejmě buď potom změníte výcvik, nebo se ho snažíte motivovat jiným způsobem, ale ono nikdy to není jenom na straně toho psa. Stačí, že vy při skládání toho atestu jste nervózní, protože třeba u té hlídkové služby tam víceméně necháváte pracovat psa. Vy mu to můžete zkazit, ať už je to třeba poslušnost za chůze, vpravo bok, vlevo bok, čelem zad. Vy se tam zamotáte třeba do vodítka, začnete být nervózní a na toho psa to přenesete. A ten pes najednou neví, co třeba po něm chcete. Ale u té záchranářiny je to mnohem složitější. Tam mu to můžete v podstatě zkazit nenávratně v té chvíli. Takže pak už je jenom na vás, jestli příště vy se dáte do klidu a namotivujete toho psa tak, aby tu zkoušku splnil. Protože ty psy většinou v tom problém nemají. Tam je i na vaší taktice, z kterého místa ho třeba přivedete na tu sutinu. Odkud fouká vítr. Nebo pokud děláte plochy, tak jestli skutečně, protože za dne se to dělá podle mapy a v noci podle GPSu, a jestli skutečně propátráte celou tu oblast. A to už je na vaší taktice. A máte na to, dejme tomu, 30 minut. A i když pes, dejme tomu, bude plně funkční, kdy se stane vysloužilcem? Zase čistě záleží víceméně na psovodovi a záleží na zdravotním stavu toho zvířete. Co si budem povídat, německý ovčák, pamatuju si, kdy ve 12 letech ještě šel na jeden atest na další 2 roky a ten pes byl jak 8-letý. Ale zase samozřejmě dneska ty psy mají stejné choroby civilizační, jako máme my lidi, takže máte psy cukrovkáře, máte psy s epilepsií, máte psy v podstatě dneska rakovina. Hodně úhynů máme na rakovinu. Takže tam potom opravdu záleží na konkrétním psu. Je to individuální. Kde vlastně máte vaši služebnu a můžou občané vás navštívit? Teoreticky ano. Děláme exkurze třeba pro školy, pro školky, pro mladý hasiče. Jezdíme i po celé republice víceméně po dětských táborech nebo tady v Praze pro Motolskou nemocnici, pro Thomayerovu nemocnici děláme ukázky pro onkologický centrum třeba v Motole nebo pro různé školy, školky. Takže ano, po dohodě je možné nás navštívit. Provedeme základnou, ukážeme, jak to tam u nás funguje, ukážeme vybavení, ať už záchranné kinologické skupiny, protože ty ještě další specifikum je, že musí se psema zvládat i práci ve výškách a nad volnou loukou, takže mají i lezecké vybavení, postroje pro psy slaňovací a tak dále, tak dále. No a jinak začátek té otázky sídlíme uprostřed Klánovického lesa, je to po bývalém vojenském útvaru. A kolik tam máte psů a psovodů? Psovodů je teď asi 24 a máme něco málo přes 30 psů v činné službě a něco kolem 7 psů v přípravě. A jsou vaši psy stravně odpovědní, anebo jsou zmesený? Nejsou, nemůžou být zmesený. Třeba komisař Rex, jak si pamatuju, tak měl rád housky se salámem. Jo, to by to tam asi vypadalo v tom okolí základny, si myslím. To by nikdo uklízet nechtěl. Ne. Ty psy samozřejmě mají svůj režim, protože na základě toho režimu potom jim fungují střeva a tak dále, takže ve většině případů jsou to granule a jenom na zimu se třeba dokrmuje normálně syrovým masem. Ale to už je zase, je to čistě věc každého psovoda. A statisticky, kolik máte takových zásahů třeba týdně? To se asi takhle úplně nedá říct, protože když to řeknu u hlídkové služby, tak ta práce je především v kontrolách krizových lokalit. To znamená zahrádkářské kolonie, jako teď v zimě, kdy
se někdo chce přespat v teple, takže třeba vymlátí za nějakou chatku, vleze si dovnitř, tam jsou místně příslušní okreskáři. Když to zjistí během služby, tak si nás přivolá, my provedeme průzkum toho objektu. Vybydlené objekty, takzvané skvoty, prolejzáme, hledáme vlastně závadové osoby, osoby hledané policií, kontrolujeme nádraží, parky, potom působíme při různých sportovních a společenských událostech, takže třeba fotbaly. Dělají se doprovody fanoušků, nebo mezi sebou rozdělujeme dva tábory fanoušků. Takže v té práci jsme prakticky pořád, ale zásahů, kde by se na ostro použil pes, tak většinou se to nestane, protože ten pes má takovou reputaci, že většina lidí si to rozmyslí, aby proti tomu psovi šla. No a co se týká záchranné skupiny, tak týdně se to asi úplně říct nedá, ale máme, dejme tomu, nějaký 3 výjezdy do měsíce v průměru. Někdy to je častější, někdy ne. A je nějaký zásah, který se vám opravdu vryl do paměti a víte, že na dosmrti na něj nezapomenete? Takových bylo samozřejmě víc. Jeden z nich třeba, kdy pomocí psa jsme našli ve bezdomoveckém takovým, jak to říct, doupěti, stanovým táboře, tak byl tam jeden bezdomovec, tvrdil, že je tam sám, no a vlastně pomocí psa jsme pod hadrama našli zahrabanýho 3letýho kluka, který byl dehydrovaný, silně promrzlej, matka feťačka, ta byla někde pryč. Takže vlastně se přivolala i sociálka, kluk se odvez a de facto asi se mu tím i zachránil život. To, co popisujete, mi přijde velmi profesionální, velmi progresivní. Je něco, co vám na činnosti vašeho útvaru chybí? Co byste ještě chtěl zlepšit? Tak já myslím, že co se týká zabezpečení základny, co se týká vybavenosti, nám asi nechybí úplně nic. Možná jenom by se teď po zkušenostech, které byly, protože přece jenom, když už třeba hlídkový pes jde do akce, tak v podstatě jdeme na kontrolu objektu. První jde pes, pak jde psovod a pak teprve může jít někdo další. Takže třeba doplnit výstroj o balistické přilby pro toho psovoda, protože přece jenom je první na ráně. Takže možná jenom něco z těch ochranných prostředků, ale jinak prakticky máme všechno, co potřebujeme. Tak to byl Jiří Pavlovský, kterému děkuji za rozhovor a přeju mu, aby jím vedený útvar psovodů městské policie byl úspěšný a aby se mu splnil všechno to, co si přeje. Děkuji. Já vám taky děkuji.